Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a právě dneska začínám nový fotografický cyklus Memory. Ale abych ten cyklus mohl nafotit, tak si tu modelku musím nejdřív chytit. A jelikož se jedná o baletku, která je pohybově velice nadaná, tak mě to dá chvilku práce. Tak sledujte, jdu slečnu chytnout. Tady je, mám jednu modelku a jdu si ji chytnout. Cak. Lidi, nemá to cenu. Baletka je rychlejší, musím na to přijít nějak jinak. Lidi, tak se mějte a čus.